páni ministři, vážení senátoři a poslanci, vážení páni generálové, excelence, vážení hosté. Jménem společnosti Veletrhy Brno vás chci přivítat na 13. mezinárodním veletrhu obrané a bezpečnostní techniky IDET, který se koná společně s veletrhem požární a bezpečnostní techniky PIROS ISET a osobní ochrany bezpečnosti práce Interprotec. Tak o 13. se říkají různé věci, ale já myslím, že letošní IDET jasně ukazuje, že v obraně nejsme pověrčiví a že jak naše armáda, tak obranný průmysl udělal od minulého ročníku veliký krok dopředu. IDET ale patří mezi hlavní akce svého druhu ve střední Evropě právě proto, že je ideálním místem pro setkání se zahraničními partnery na domácí půdě. A je příjemné vidět, že vystavovatelé zachytili moderní trendy ve vojenství, třeba v oblasti kybernetické bezpečnosti, robotiky a bezpilotních prostředků nebo duálních technologií. To jsou prostředky, které jsou nedílnou a podstatnou součástí dnešní výzbroje, dnešního boje. Letošnímu IDETu přeju hodně zdaru, vystavovatelům a podnikatelům úspěšná četná jednání, nové zajímavé kontakty a třeba i nějaký kontrakt navrch. Generálnímu štábu zde zastoupenému panem generálem Balounem přeji další kroky směřující k naplnění stavu početních, ale také k další kroky směřující k modernizaci naší armády. No a sobě přeji, abych na to sehnal peníze. Děkuji vám. Děkuji, pane ministře. Stejně jako v předchozích ročnících patří mezi dominantní součásti tohoto veletrhu expozice armády České republiky a ministerstva obrany. Má to svoji logiku, ten rezort obrany je jedním z největších partnerů domácích i zahraničních firm, které vyrábějí a vyvíjí moderní vojenskou techniku. Pro armádu je to vhodná příležitost odpovídajícím způsobem představit odborné i laické veřejnosti to, čím se zabývá, jaký schopností dosáhla a chce dosáhnout, včetně prezentace techniky, obranných systémů, systému velení či výcviku. Věřím, že si každý z vás na letošním veletrhu najde tu svoji parketu a přeji vám příjemné chvíle plné nových a pestrých zážitků a možná trochu neskromně si přeji, aby to byla zejména při prohlídce expozice armády České republiky. Děkuji za pozornost. Policie České republiky díky dlouhodobým nesystémovým úsporám dozrála stavu, kdy jsme byli nuceni přijmout zásadní opatření pro modernizaci policie, ale také pro navyšování početních stavů. A právě takovéto příležitosti, jakou nám dnes naskýtá i tento veletrh, rozvíjí určité možnosti diskutovat o aktuálních bezpečnostních tématech. Proto také já bych velmi rád poblahopřál organizátorům tohoto veletrhu a všem návštěvníkům k plodné diskuzi a popřál všem, aby bezpečnostní situace tohoto světa se výrazně zlepšila. Děkuji. Jsem přesvědčen, že veletrhy mají své nezastupitelné místo i v dnešní moderní době. Ne všechny novinky lze představit na papíře či na obrazovce notebooku a ty nejlepší obchody se stále ještě dojednávají s tiskem ruky. Přeji vám, ať je pro vás letošní veletrh podnětnou příležitostí, přinese vám mnoho zajímavých kontaktů a posléze i vydařených obchodních příležitostí.